Vážení a milí posluchači, vítám vás u pátečního vysílání Studia Svobodného rádia Studia Berlín. Příjemný poslech vám od mikrofonu, jako vždy, přeje Zdeněk Chytra. Hlavní pořad bude tak jako vždy do 19 hodin, do 20 hodin, to bychom to vzali ale šupem. Poté si dáme 15 minut hudební pauzu a od 8:45 potom budete mít prostor vy, naši posluchači, pro své dotazy. A své dotazy můžete posílat prostřednictvím SMS nebo volat na studiový telefon s číslem 605 760 791. Já znovu zopakuji 605 760 791. Tak já k tomu ještě jenom připomenu to, co jsem říkal již ve středu. Pokud byste i mimo vysílání Studia Berlín, tedy mimo mého vysílání, měli jakékoliv připomínky nebo dotazy, prosím, směrujte je přímo na kontakty Studia Berlín, buď to na zmíněný telefon a nebo na e-mail, který je zveřejněn na webových stránkách. Tak, a nyní k dnešním tématům. Já ve vysílání vítám znovu Pavlínku z Vídně, která vám přiblíží současnou situaci v Rakousku. No a já vás samozřejmě seznámím s děním zde v Německu. Pavlíno, já ti přeji dobrý večer a vítám tě opět na vlnách Svobodného rádia. Já tě taky zdravím, Zdeňku, do Berlína a zdravím naše posluchače a přátelé. Tak já bych chtěla úvodem říct o těch tématech, které bych tady chtěla zmínit. Mm-hmm. Takže já začnu. První téma, co byste měli vědět? Druhé téma, očkovat neboli neočkovat? Měli bychom si to rozmyslet. Třetí téma, škola a roušky. Potom mám tady takovou zajímavou mailová zpráva rakouského lékařského vedení. A potom bych se chtěla zmínit o těch demonstracích tady v Rakousku. A potom v krátkosti bych chtěla jenom říci něco o paní kancléřce Merkel. A to by bylo asi tak všechno. Dobře. Samozřejmě dnešními tématy, nebo hlavními tématy, bude povídání o kancléřce Merklové a samozřejmě o tom očkování. Já jsem o tom hodně mluvil právě v těch středečních zprávách. Dneska se k tomu vrátíme a je to v podstatě dnešním hlavním tématem, protože řekněme, je to hlavně politické téma. A je potřeba posluchačům v podstatě sdělit, s čím mohou do budoucna počítat. Tak, jak všichni jistě víme, tak kancléřka Merklová prosadila v Německu mega lockdown a to na základě právě těch jejich obav a toho strachu z takzvaného zmutovaného viru, a to který tedy pochází z Velké Británie nebo z Afriky. A na tomto novém lockdownu jenom připomenu, že se dohodla s vládními představiteli spolkových zemí při úterní konferenci 19. ledna. Tady platí v Německu nová pravidla zatím do 15. února. My ale samozřejmě všichni víme, že ten lockdown a ta přísná opatření dříve, jak na Velikonoce, neskončí. Jenom znovu připomenu, že k plánovanému zastavení městské i meziměstské hromadné dopravy úplně nedojde. Dojde tedy ale k omezení provozu, a to z toho důvodu, tak jak to odůvodňuje právě německá vláda, to z toho důvodu, aby došlo k co nejmenšímu kontaktu lidí při cestách například do práce.
neprošel ani požadavek na absolutní zákazy vycházení. Tady stále v platnosti zůstává omezení pohybu do 15 kilometrů, a to v nejvíce postižených oblastech, i když už to některé spolkové země odmítly nebo odmítají. A dokonce jsem dneska i četl v německém mainstreamu, že někdo, kdo podal žalobu tady na toto, tak protože byl za to, řekněme, za porušení tohoto pravidla pokutován, tak mu to prošlo, ta žaloba, takže tady v téhle souvislosti to ještě bude zajímavý. Jinak já jenom posluchačům tady řeknu takovou velice důležitou věc, a to tu, že Němci sice přestali, řekněme, protestovat veřejně v ulicích, jak se říká, ale hodně právě jdou tou cestou těch žalob, a s těmi žalobami jsou docela úspěšní. Takže to je takovej právě ten velký rozdíl mezi Němcema a mezi Německem a mezi Českou republikou, co se těch protestů týče. Nadále potom tady trvá uzavření škol, a pozor, nově povinnost nosit ty takzvané FFP2 respirátory nebo s označením KN95. No a v České republice, aby jsme měli srovnání, tak platí nouzový stav do 14. února. Je to tedy o jeden den méně než v tom Německu, a co si budeme nalhávat, je to zřejmě proto, aby byl čas na reakci v souvislosti s tím, jak se rozhodne kancléřka Merkelová v Německu, tedy čas v České republice. Tak, Pavlí, já se tě zeptám, určitě budeš vědět, jak máte teďkon ten nouzový stav nebo ta pravidla, dokdy je zatím máte v Rakousku nastavená, a jak je to tam s těma FFP2 respirátorama. No, tak úvodem bych chtěla říct, že nám ten nouzový stav taky prodloužili, a to nejdřív to mělo být do 25. ledna, a teď to prodloužili do 7. února. Od pondělka, od 25. ledna, musíme také nosit tyto respirátory FFP2. Mm-hmm. A musí je nosit všichni, bez ohledu, jestli ten člověk nemocný nebo zdravý, prostě všichni je musíme nosit. Takže to prostě nastane a my se tím musíme všichni řídit. Školy se otevřou taky okolo toho 25. lednu, a pomalu se bude rozjíždět, vlastně se otevřou baumarkty, že jo? Mm-hmm. Otevřou se postupně ty obchody a mělo by to začít pomaličku se spouštět, ale samozřejmě úplně všechno asi nepustí. Myslím, že gastronomie později. Mm-hmm. A to bude taky, budeme se muset volně, jak se říká, volně protestovat, abychom mohli vůbec se jít najíst do restaurace, nebo abychom mohli něco podniknout do kin, do divadel, budou chtít po nás testy. Mm-hmm. Takže asi tak. Mm-hmm. Dobře, tak v tom Rakousku je to teda trošičku jiný, protože, jak jsem říkal, tady v Německu je to, jsou ta pravidla až do toho, minimálně do toho 15. února, je prostě jasný, že se to bude prodlužovat dál. Tady se zavedením povinnosti nošení těchto z těch FFP2 respirátorů, tak s tím přišel i premiér Babiš. A je zajímavé, že po telefonátu s německou kancléřkou Angelou Merkelovou. Přitom v Německu právě veřejnoprávní ARD přinesla reportáž, ve které uvedla skandál, kdy si spolkový ministerstvo zdravotnictví objednalo u soukromých firem desítky milionů kusů těchto FFP2 respirátorů, ale většinu z nich odmítlo převzít a zaplatit. A já jsem o tom právě také mluvil ve středu. Tam je teďkon polemika kolem toho, jestli to právě
to zavedení těch FFP2 respirátorů nezavedla německá vláda z toho důvodu, aby zkrátka a jednoduše přehodila tu svoji zodpovědnost nebo tenhle ten, řekněme, spackaný obchod zpět na ty podnikatele, no a v podstatě, aby zajistila, aby ty podnikatele na tom jako nebyli tratní, mohli v podstatě vydělat. Jinak, co se týče těch FFP2 respirátorů, tak já jenom, to jsem myslím neříkal, já jenom upřesním, že jsou to respirátory z Číny a tyto respirátory mají na příbalových letácích například napsáno, tedy některé z nich, protože těch firem je samozřejmě, od těch výrobců je více, na některých z nich je napsáno, že třeba nechrání před bakteriemi a viry, že jejich použitelnost je pouze 72 hodin, že jsou jednorázové a tak dále a tak dále. Co se týče ale tyhle ty povinnosti, tak tyhle ty nový pravidla mají začít platit od středy příštího týdne. Já si nedělám žádné iluze. Myslím, že spousta lidí ty FFP2 respirátory nosit nebude z jednoho prostého důvodu, a to je velkým bodem kritiky. Zkrátka a dobře proto, protože na ně mít nebudou peníze. Já když jsem to propočítával, tak třeba mě by vlastně zásoba těchto FFP2 respirátorů měsíčně vyšla na 280 euro, takže si to mohou posluchači vydělit 26 a vyjde jim to v korunách, na 280 euro, ale pozor, to pouze v případě nošení pouze tam, kde je to, řekněme, na očích, kde je to viditelné, to znamená do obchodů a v hromadných dopravních prostředcích. Ale já kdybych k tomu ještě připsal nebo připočítal tu sumu vlastně za nošení ty roušky na místech, kde to je také vyžadováno, ale těžko se to tam kontroluje, tak jsem na nějakých téměř 500 eurech. A to je v podstatě něco, co prostě se nedá utáhnout. A já jsem přesvědčený o tom, že toto nařízení je taková drzost a taková sprostota už vlastně týhletý německý vlády, kor v souvislosti právě s tím jejich spackaným obchodem, že když už teda nařizují nošení těchto respirátorů, tak by se měli postarat o to, aby je občané obdrželi a byli jimi zásobováni bez toho, aniž by byli finančně takovýmto způsobem, řekněme, nebo aby to prostě ta vláda zaplatila, protože já jasně a otevřeně říkám, já si to dovolit nemohu. Prostě nemohu. A nejsem sám, těch lidí je samozřejmě celá řada. Takže to je k těmhletěm FFP2 respirátorům. Máš k tomu, Pavlí, ještě něco? No, já jsem se tě chtěla, Zdeňku, teďko o tom nemám žádné informace. Po jaké době musíme vyměnit? Po 2 hodinách? Nebo jak je to? Tak já, co jsem ten jeden příbalový leták četl, tak tam je napsáno 75 minut. Ale ono je to... ono je to od výrobce k výrobci, jako jo. Někdo uvádí těch 75 minut, někdo tam uvádí 2 hodiny, někdo 3 hodiny. Každopádně, co uvádějí všichni shodně, tak je skutečnost, že jsou pouze jednorázové. Tudíž, že po použití se musí vyhodit. Takže... Můj manžel mi je přinesl
jakoby z práce, tam je jako dostávají a tam žádný příbalový letáček totiž nebyl. Takže právě proto se tě ptám, nevím o tom prostě přesné informace, ale jak jsi říkal, mnozí lidé si to nemůžou dovolit. Tady třeba rakouská vláda to udělala tak, že důchodci a sociálně slabí budou tyto roušky dostávat poštou. Teďko nevím, jaký počet nebo kolik, myslím, že 5 dostanou najednou a po jakém časovém intervalu je budou dostávat. A jinak se dají sehnat už kolem nějak jednoho ojra, co jsem slyšela, nejnižší cena v Hoferovi, myslím, a ještě někde, v Špáru, myslím. Mm-hmm. Takže se dají, jenomže stejně ty sociálně slabí, jako ty s tím nevystačí to, co dostanou od státu, takže si budou muset přikupovat, protože pokud vím, práce nesmí, jako to už by nemělo ten účinek. Ano. Takže nevím, jak teda pořídit, hlavně co mají hodně dětí a jak to budou vůbec dělat, jak si to budou finančně pořizovat ty roušky, to si opravdu nedokážu představit. Hmm. No tak u mě je to řešení jednoduchý. Já jednu krabici těchto respirátorů samozřejmě mám, ale prostě až dojdou, tak já jako budu nosit normálně takovýto zakrytí, který, myslím, jako v městské hromadné dopravě, po venku jako rozhodně ne, prostě který mám k dispozici a hold, když bude kontrola, no tak se nedá nic dělat, protože to je prostě, řekněme, situace, která je opět, já to beru prostě jako naprosto tak jako většinu těch nařízení, který tady paní Merkelová vydává, za naprosto nesmyslných a hlavně neúčinných, protože co si budeme povídat, ty nárůsty těch největších čísel, největších počtů nakažených a tak dále, byly vždycky v období těch největších lockdownů a nejtěžších nařízení. Jo, takže to už hovoří samo za sebe, že prostě ty nařízení opravdu jsou na hraně. No, mám tady ale další takovou zajímavou zprávu. A to z deníku Focus, který přinesl celkem kritickou analýzu politických kroků a rozhodnutí německé kancléřky Angely Merkelové. Angela Merkelová měla totiž to tiskovou konferenci a tam nemluvila o základních právech, což je obdoba ústavních práv v České republice, protože Němci, oni mají Grundgesetz, základní zákon, který v podstatě jako kdyby nahrazuje ústavu, takže proto základní práva a ne ústavní práva. A Merkelová tam hovoří o privilegiích, dnes již dokonce o dvojitých privilegiích. A ta základní práva jsou samozřejmě přiznána každému člověku, stejně jako ústavní u nás. Ale naopak výsady, tedy privilegia, jsou to, co je přiznáno někomu navíc oproti většinové společnosti. A tady se právě naskýtá otázka, zdali by měli být očkovaní lidé privilegovaní. No a Angela Merkelová na tuto otázku odpověděla, řekněme, ve dvou fázích. Pokud není jasné, zda někdo, kdo byl očkován, je stále nakažlivý, je přiznání těch privilegií absolutně vyloučeno. Pokud hovoříme o privilegiích, tak my tady hovoříme o tom znovu možnost navštěvovat restaurace, možnost cestovat, volný pohyb a tak dále a tak dále. Pokud však bude k dispozici dostatek vakcín pro každého, kdo chce být očkován, pak je to, a ona vysloveně řekla, něco jiného. Jo? A kdy vlastně bude k dispozici dostatek vakcín? Cílem je dosáhnout tohoto stavu do konce léta. A na konec léta, tedy podle kalendáře, ten počítá s 21. zářím,
A pozor, na který Merklová konkrétně ve čtvrtek upozornila. Jinými slovy, bude, pokud se nestane nic nepředvídaného, bude 5 dní před spolkovými volbami, tedy volbami do Bundestagu, k dispozici dostatek vakcín. Znamená to, aby tomu tedy správně porozuměli posluchači, že Merkelová tady jede dvojitou hru. Ona tady jede hru na úrovni, řekněme, politický a na úrovni zdravotnický. A my vidíme, že v podstatě ona to kombinuje tak, aby to politicky nejen nepoškodilo, ale aby jí to politicky pomohlo. Potom tedy by si očkovaní lidé měli mít možnost znovu užívat těch privilegií volného pohybu, cestování a tak dále, jak jsem říkal. Ale pozor, právě se o tom bude rozhodovat v té době těch voleb. Takže tam to rozhodnutí o tom privilegovat, neprivilegovat je závislý vůbec ani ne tak na té zdravotní situaci, ale na tom politickém rozhodnutí podle toho, jaký budou nálady ve společnosti a zřejmě nebo určitě i volební preference. No, podtrženo sečteno, na konci funkčního období Angely Merklové nedojde k návratu, tedy k těm základním, my jim říkáme ústavním, právům občanů, a to ani u těch naočkovaných. To znamená, že prostě tady v Německu se nic nezmění do voleb. A to je to zásadní, což už zaznělo, řekněme, i od komentátorů v České republice. Pokud je očkování všech, kteří jsou ochotni se nechat očkovat, měřítkem pro navrácení těchto základních práv, potom ti, kteří se nechtějí nechat očkovat, se těchto základních práv dobrovolně vzdají a jsou proto na vině za vlastní znevýhodnění. Takže tady už je prostě jasný, buď se necháte očkovat, anebo když se očkovat nenecháte, tak je to vaše vina, že budete vy žít dále v těch omezeních, což je něco úplně naprosto neuvěřitelného v demokratickém systému. Merklová tímto způsobem vytváří tlak, aby bylo očkováno samozřejmě co nejvíce lidí, ale kancléřka Merklová už ani nemusí mluvit o povinném očkování, protože v podstatě tyto její kroky a tato její rozhodnutí tu cestu k tomu povinnému očkování nejen otvírají, oni v podstatě ji přímo potvrzují. Tak a my se teďkon tady, Pavlínko, bavíme o očkování. Ty k tomu máš taky další bod, takže já, ať tu nemluvím sám, předám ti slovo. Ano, já tady mám mailový text zprávy rakouského lékařského ředitelství, který byl přeposlán do všech zdravotnických zařízení. Jménem jedné paní, která je ředitelka jedné nemocnice v dolních Rakousích. A ona prostě informuje o těchto následujících skutečnostech, že lidé, hlavně týká se to starších lidí, kteří byli očkováni a v nějakém časovém odstupu zemřeli, tak to bylo samozřejmě i hned spojováno tím, že zemřeli díky tady tomu očkování. Jenomže právě, že se nedějí tady tyto soudní lékařské pitvy, takže to se vlastně nemůže dokázat. A ona apeluje na to, aby prostě se toto řešilo, když někdo zemře, v časové souvislosti s tímto očkováním, aby se to ověřilo touto soudní pitvou, aby prostě bylo dokázáno skutečně, na co ten člověk zemřel.
Jo, protože opravdu se to neví, tyto pitvy nebyly provedeny. A aby se tyto jak bych to nazvala, tyto koronerové, to znamená tyto lékaři, kteří stanoví smrt a pak sepisují protokoly, na co ten člověk zemřel, kdy zemřel, tak aby se spojili s okresními soudci. Takže tohle to by se mělo projednat, že tyto soudní pitvy by se měly opravdu vykonávat, aby opravdu se zjistil původ té smrti, proč ten člověk zemřel, jestli v souvislosti s očkováním nebo normální přirozenou smrtí. Tak to je tak asi, co jsem chtěla říct k tomu očkování. Mm-hmm. A pak další věc o tom očkování. Mm-hmm. Moje kamarádka mi říkala, a ona mi opravdu nelže, že její známý, ta známá pracuje jakoby zdravotní sestra a ten její muž také pracuje ve zdravotnictví, takže se museli nechat očkovat, mm-hmm. aby mohli provádět své zaměstnání, protože mají kontakt s lidmi. Mm-hmm. A ta paní ochrnula na nohy, mm-hmm. a ten manžel upadl do komatu. A samozřejmě teď nevím, v jakém období, po jaké době ten manžel upadl do toho komatu, ale ta paní nějak po 5 dnech po očkování. Mm-hmm. Ale zase mám jiné jakoby zprávy, že od mých přátel, známých, co už se teda byli očkovat, tak neměli žádné příznaky, jako měli trošku bolest hlavy. Takže nevím, jako na každé to působí jinak. A proto bych jako chtěla podotknout, že každý člověk by si měl opravdu promyslet, jestli se dá očkovat nebo ne, v jakém je zdravotním stavu, jestli má nějaké opravdu alergie, nebo jestli je opravdu tak nemocný, že si netroufá na to očkování, protože opravdu tato vakcína není ještě prověřená. Měli na to 10 měsíců, než byla ta vakcína prostě puštěna do oběhu. Takže si myslím, že to je dost malá doba, krátká doba, protože normálně to trvá 5 až 10 let, takže já tomu moc nevěřím. Ale jako říkám, každý, ať si rozhodne, chci se zúčastnit toho očkování nebo ne, samozřejmě bude potom v budoucnosti omezován, nebude moc cestovat, možná i některé hotely budou chtít požadovat tento očkovací průkaz. Prostě bude to složitá cesta, budou problémy, protože mm-hmm. skeptiků je hodně a i já mezi ně patřím, protože mám taky nějaké ty nemoci, alergie a takové, že prostě budu se asi bát, nevím, až přijde na mě řada, že až budou prostě nás očkovat, až to půjde normálně do těch řad lidí, třeba já mám taky kontakt se zákazníkama, že jo, pracuji v obchodě, takže taky asi bude muset, oni to chtějí nějak do léta zvládnout, tu očkovací vlnu, takže jako opravdu si to rozmyslím. Mm-hmm. A co jsem to ještě chtěla říct, toto očkování prostě ovlivňuje hodně lidí, prostě rozdělují se také na dva tábory, jak jsou roušky, jak jsou vakcíny, prostě jeden druhému vytýká, ty se nechceš dát očkovat, protože jak nebudeš očkovaný, nakazíš mnoho lidí. Já říkám, jak si Zdeňku tvrdil, nebo jak si říkal o tom, že ta ochrana tam prakticky nebude. I když se člověk naočkuje, tak prostě ta ochrana tam není. Mm-hmm. Jo, jestli na krátkou dobu, ale pak budou ty vakcinace znova muset opakovat, aby ten člověk ty protilátky v sobě měl, a to prostě tak samozřejmě tohleto vysvětlují tak, že jak jsi správně říkala, a to oni přiznávají, že byl velice krátký čas na to udělat ty studie, jestli naočkovaný člověk bude nadále moci být nositelem toho koronaviru, to se neví, jak dlouho ta vakcína bude účinkovat, to se neví, tam se neví spousta věcí. Jediné, co oni prý vědí a za co oni se
za co oni se zaručují, je to, že naočkovaný člověk vlastně, že to očkování u toho naočkovaného člověka zmírní ten průběh toho COVID-19 jako té nemoci. Jo? To je jediné, co údajně vědí. Ale říkám, o ty další studie nejsou vypracovány a podle toho, co se uvádí v médiích, tak bude trvat ještě dlouhé měsíce, než vůbec bude možno tyto studie samozřejmě vypracovat a dojít k nějakým závěrům. Nicméně takovou trošku pozitivní zprávou je skutečnost, že Evropská agentura pro léčivé přípravky již ohledně schválení vakcíny zavedla řadu omezení a byla uvedená řada speciálně pojmenovaných rizik očkování pro určité skupiny lidí. A to zahrnuje lidi s předchozími nemocemi a jinými zdravotními problémy. Mezi uvedená nebezpečí, a tady jsou vyjmenovaná, patří možné anafylaktické reakce, jako je alergický šok, ke kterému může dojít po užívání léku, a krizoví a imunokompromitovaní pacienti nebo pacienti s autoimunitními chorobami jsou také označováni jako rizikové skupiny. A já nevím, jak v Rakousku, ale tady v Německu už je praxí, že ty, řekněme, ohrožené skupiny těch lidí, tak že tam už má skutečně doporučit nebo nedoporučit to očkování lékař, který zná jejich zdravotní stav, ano. Protože tady je jedna jasná paralela. Pro ohrožené skupiny lidí, kteří, řekněme, jsou náchylní k tomu těžkému průběhu toho COVID-19, tak právě tyto skupiny jsou i, řekněme, rizikový, co se týče toho očkování. Takže ona, ta situace, je, řekněme, dost po této stránce jako složitá. A jak jsi hovořila o těch úmrtích, tak já jsem hovořil i o tom, že v Norsku teda krátce na ty vakcíny zemřelo 23 lidí a vlastně i tady v Německu několik lidí zemřelo krátce po té vakcíně. Většinou to byli právě lidi ve velmi pokročilém věku a se zdravotními problémy. Co mě osobně dost udivuje, a opravdu to považuji za, řekněme, opět takovou politickou manipulaci, tak je tvrzení, že nikdo neumírá na vakcínu, na v uvozovkách. Přitom, když někdo zemřel na, nebo když někdo zemře na, řekněme, ten, nebo je pozitivně testován na ten koronavirus, tak se říká, že zemřel kvůli koronaviru, jo? Že zemřel na koronu. Ale nikdo nezemřel na jiné třeba vážné nemoci, které měl. Kdežto u té vakcíny nikdo na vakcínu neumřel, to se popírá, ale všichni umřeli jenom právě na ta onemocnění. Jo? Takže to je, to je prostě velice jako do, řekněme, očí bijící. Takže to je jenom k tomuhle tomu. No a můžu ještě k tomu něco dodat? No můžeš, rozhodně, určitě. Já jsem dneska koukala ráno na televizi, nevím, jestli to bylo Servus TV v Rakousku, nebo
teď nevím. A tam se zmínili i o těhotných ženách, jestli se mají jakoby nechat očkovat nebo ne. Mm-hmm. Tak říkali, že ne, že těhotné ženy by se neměly očkovat. A pokud už teda očkovány byly, protože ještě nevěděli, že jsou těhotné, mm-hmm. tak tu druhou fázi toho očkování mají vynechat a mají se nechat očkovat, až porodí děcko. Takže v tom nevidím žádnou logiku, protože ta vakcinace má probíhat po 2 týdnech, ta druhá vakcinace. Mm-hmm. Takže to přece nemůže mít žádný účinek. To je prostě můj názor, že to nemůže mít žádný účinek, takže to nechápu. Jako. A druhá věc je ta, že tyto dvě vakcíny, které jsou jakoby už povoleny Evropskou unii a jsou očkovány, takže začaly tady tím Pfizer a mají začít s tou Zenekou. Nebo já nevím, jestli už s ní začaly, ale slyšela jsem, že od března má přijít ta Zeneka teprv, takže nevím. Ale v každém případě jsou to různé vakcíny. Ta Pfizer, ta se skladuje při -70 stupni a z jedné ampule se to rozdělí na 6 dávek. Takže je to velice komplikovaný, jak bych to řekla, systém, jakože to nemůže aplikovat každý zdravotník, že na to jsou speciálně vyškolení. Takže normální obvodní lékař to nemůže vakcinovat. Takže proto jsou teďko pro tyto lidi, kteří teďko budou očkováni nebo už jsou očkováni, říká se tomu Impfstraße, jakože tuhle ty očkovací ulice, nebo jak bych to přeložila. Takže stojí ve frontách na tu vakcinaci, protože když rozdělí tu ampulku na těch 6 dílů, tak to se musí samozřejmě hned naočkovat. Jo? Ano. To se nesmí skladovat, to, co je připravené. A ta druhá vakcina, ta už není tak komplikovaná, ale prý má zase menší účinnost. Ta Pfizer, ta má účinnost nějak prý 94%, říkali, a tady ta nějak přes 70% ta Seneca. Samozřejmě jsou to dvě různé vakcíny, různé, není to úplně stejné složení podle toho, jak se mají skladovat a podle té teploty a tak. Takže mi moje kamarádka říkala, že to slyšela v rádiu, že říkali, že prostě než tato vakcína bude jakoby naočkována, tak ten pacient musí říct, jaké má nemoci, jo, na co je alergický a tak dále. Ano. A podle toho se bude aplikovat ta vakcína. To ta nebo ta. Někteří nesnáší tuto vakcínu, někteří nesnáší tuto vakcínu. Takže to jsem chtěla jako říct, že to taky není tak jednoduchý s tím očkováním. Takže No tak, ale alespoň je tady nějaký postup, nějaký plán, jak postupovat na základě právě těch případů, který se vyskytly u těch lidí s těmi alergickými reakcemi. Jo, a v podstatě já slyším od tebe jako první vůbec, že Rakousko nebo v Rakousku, že něco takovéhleho jako zavedli. Jo, což já to považuji za, řekněme, pozitivní zprávu. Jo, No a tak, že prostě budou opravdu bude se muset opravdu rozhodovat o tom, jak komu tu vakcínu píchnou. Jakou. Jo? Takže to jsem chtěla k tomu říct. Tak já se teď zase vrátím zpátky k Angele Merklové a k tomu, o čem jsme se bavili před chviličkou, o těch takzvaných privilegovaných a neprivilegovaných lidech, protože ona proběhla teďkon na... On proběhl teďkon video summit, když se to tak přeloží, Evropské rady při Evropské unii, kde se hovořilo o těch takzvaných covid pasech. A samozřejmě tam padla i otázka týkající se těch privilegiích nebo výhod pro očkované. A na tomhletom videosummitu, které se zúčastnili představitelé členských států, teda rozhodně se jí účastnil i premiér Babiš, tak se hovořilo o novém tom EU COVID pasu, který by měl podle informací od Bildu,
Bild, to je německý mainstream, nejprve sloužit jako ryze medicínský dokument. Nejprve. No a o možných výhodách pro držitele COVID pasu a očkovaných lidí se bude rozhodovat v následujících měsících. Německá kancléřka již na vládní konferenci naznačila, že očkovaní Němci by získali právě po naočkování potřebné většiny populace privilegia, jako jsou ty zmíněné návštěvy restaurací, cestování, volný pohyb a podobně. Ale to v souvislosti právě s těmi volbami by se uskutečnilo až někdy po těch volbách rozhodně. A tam, říkám, záleží ještě na tom asi, jaký budou právě ty volní volební preference a tak. Protože právě toto téma, to štěpení té společnosti nebo dělení potom na ty očkované, privilegované a neočkované jako podřadné, to samozřejmě je v podstatě od úplného začátku hlavním a ústředním bodem kritiky těch lidí, kteří šli tady masově demonstrovat, přijeli do Berlína minulý rok v létě. A samozřejmě nejdřív se jim všichni vysmívali, smáli, dělali z nich ty, jak se tomu říká v němčině, koronaleugner. A jak vidíme, tak Evropská unie, Evropská komise hlavně, tedy zejména, tak nakonec z těchto jakože původně konspirací a lží opět dělá realitu. A tohleto to ještě bude velký téma, protože samozřejmě, jak jsem zmínil, tak ústavní práva jsou všem zaručená. A tohleto rozdělení, to by popíralo úplně všechno v podstatě. Veškeré listiny základních práv a svobod a tak dále. Tak, na té konferenci ještě zaznělo pár zajímavých věcí. Pokud jde o hranice, tak von der Leyen uvedla, že pro zóny hotspotů je navrhováno nově tmavě červené značení, které by mělo být doprovázeno cestovními omezeními, jako jsou testy a povinná karanténa. Hotspoty to jsou oblasti s tím nejvyšším výskytem těch nakažených. A v budoucnu by tedy testy před vstupem do Evropské unie měly být povinné pro lidé přijíždějících ze zemí mimo Evropskou unii. Cestovní zákazy, jaké ale zavedla právě například Belgie, zůstávají potom záležitostí členských států. Jsou však varování před cestováním, které není bezpodmínečně nutné. To jsou v podstatě ta doporučení nebo v rámci těch pravidel, které už v podstatě fungují. A ovšem pozor, tady v tomto bodě se názory očividně lišily těch zúčastněných, protože tady samozřejmě ta skupina se dohodla na tom, že vnitřní trh a tedy i výměna zboží musí nadále fungovat co nejlépe. Já jenom ještě chci připomenout, že Angela Merkelová vyhrožuje tím, že uzavře hranice německé, pokud se právě na tomto summitu, ti lídři těch členských evropských států na těch jednotných pravidlech nedomluvili.
A jak vidíme, tak když má paní Merkelová strach se zmutovaného viru, tak ho musí mít prostě úplně všichni, protože paní Merkelová by potom ohrozila, řekněme, nebo je tady riziko, že by mohla ohrozit i ten trh, i ten biznis, a to by samozřejmě, na to samozřejmě by málo jaký stát, který je ekonomicky na Německu závislý, přistoupil. No a poslední věc k tomuhle tomu, von der Leyen rovněž vyjádřila optimismus v tom, že množství vakcín zajištěných Evropskou unií je dostatečný k zásobování populace Evropské unie. A uvedla, že je také v našem vlastním zájmu sdílet vakcíny s jinými regiony světa v rané fázi. Což neznamená nic jiného, než že se o tyto vakcíny dělit i, řekněme, třeba právě se zeměmi třetího světa. Jenom tady ještě k tomu doplním jednu informaci. V německém Marburgu bude, tuším, že je to BioNTech, vyrábět taky právě koronavakcíny. Takže Němci si v podstatě na tomhletom, na týhletý koronakrizi vydělají pěkné peníze. Mimo jiné. No to taky. No. Samozřejmě je to všechno biznis, že jo? Jo, no tak o tomhletom to je. Tady je bohužel největší teďkon, řekněme, průšvih v tom, že, nebo průšvih, no on to je průšvih, že v podstatě ta Merkelová opravdu převzala tu rozhodující a vůdčí roli v diktování těch lockdownů a těch nařízení, a tohleto prostě neskončí. A já jsem na jednu stranu rád, že i ten německý mainstream v podstatě poodkryl, o co tady ve skutečnosti jde, ale o to, jaké je tady obrovský politický zájem tuhletu agónii protahovat až do těch parlamentních voleb v Německu. Protože ten, řekněme, ten odpor veřejnosti je tady taky značný, což už se ukázalo právě i v létě při těch velkých demonstracích. Jinak ještě jednu takovou zajímavost. Já jsem včera jel S-bánem, to je příměstská vlaková dráha, nebo městská vlaková dráha, a opravdu ty FFP2 respirátory, já to považuji za prostě velice nešťastný rozhodnutí, protože jako já mám co dělat, abych to udejchal. A včera jsem tam viděl právě třeba jednoho hodně, hodně starého pána, který tam seděl, byl úplně zelený v obličeji. Teď bylo vidět, jak ta maska, ten respirátor, když on se nadechnul, tak ona se úplně vycucla. Teď se zase nafoukla. Ten pán prostě, já jsem čekal, kdy on tam skolabuje. Jako něco opravdu hroznýho, jo? Jako z lidského hlediska prostě mi toho člověka bylo neskutečně líto. A jako ty starý lidi, to je prostě, jako já na tohle to nemám moc slov. No. Tak, Pavlí, máš tam ještě něco dál? No, tak jak víš, už jsme se o tom minule zmiňovali, tady probíhají demonstrace. Mm-hmm. 16. ledna tady probíhala ve Vídni opravdu veliká demonstrace. Mm-hmm. Zúčastnili se lidi z mnohých měst, opravdu se to zjíždělo autobusem a do Vídně.
že prostě opravdu účast byla veliká, co já vím, odhadovalo se to na několik desítek tisíc lidí, říkali mezi 30 tisíci a i více lidí, takže jako účast byla opravdu veliká. Mm-hmm. Samozřejmě se tam toho zúčastnila i Antifa, co jsme viděli v některých videích, že třeba bránili lidem procházet dál, mm-hmm. a samozřejmě měli různé průpovídky a nadávky a tak dále, ale musím říct, že jinak to proběhlo úplně v pohodě, policie se chovala slušně, byla chvála, dokonce se poděkovali i policii, že prostě opravdu to všechno proběhlo bez problémů. Sem tam byly nějaké ty výstupy, ale nebylo to tak hrozný, takže musím říct, že to jako dopadlo dobře. Mm-hmm. Jinak probíhají další demonstrace, říká se tomu Stadtspazieren, prostě oni jdou skrz město a prostě jako na procházku. Jako na procházku chtějí ukázat prostě vládě, že nesouhlasí s těmito opatřeními, ale opravdu nedělají žádný kravál, prostě jsou úplně v pohodě, takže a to tady se plánuje pořád, teďko v sobotu zase má být v nějakém městě nějaká demonstrace a prostě oni to nevzdají, ale mm-hmm. právě po té demonstraci, ale já si myslím, že jedou stejně podle plánu ta vláda, Kurz pak rozhodl o tom prodloužení toho lockdownu, takže mm-hmm. tak, jak říkám, mm-hmm. od toho 8. února bude ukončení, ale Kurz oznámil, že nemůže zaručit, že se ten lockdown dál neprodlouží. Mm-hmm. Tak to jsem tak chtěla říct ještě. Tak tady v médiích německých, tady jedou úplně hororový scénáře týkající se právě těch mutantů. A já si z toho nedělám teďkon jako srandu. Oni opravdu tomu zmutovanému koronaviru, skutečně ho německý mainstream i německá vláda ve svých vládních dokumentech nazývají mutanty. Takže se omlouvám posluchačům, kterým by se třeba zdálo, jestli jsem se náhodou nezbláznil, ale je to skutečně tak. A tady jede teda úplně šílený horory, protože taky jsem dneska na Fokusu četl zrovna, jak vlastně tenhle ten virus, ten zmutovaný, ten mutant, že je šestkrát víc nakažlivější a v podstatě jak by se strašně rychle šířil a že už bychom asi všichni úplně opravdu jako mohli umřít a tak dále. Takže tady v tomto směru vlastně ty zprávy, to šíření vlastně toho šíleného strachu a té paniky, to jako jede úplně na plný oprátky. A já tu mám ještě jednu takový zajímavý výsek právě, co se týče tý Merklový z toho článku, z toho Fokusu, jenom chvilinku, ono totiž to bylo velmi zajímavé, jak se Merkelová osobě a o jejím stylu vlády ve čtvrtek právě na té tiskové konferenci vyjádřila. Ona totiž to byla dotázána, zda si k sobě zve pouze ty odborníky, u kterých je naprosto jasné, že s ní budou politicky souhlasit. A ona na to řekla, že si zve odborníky, kteří jsou vhodní pro danou problematiku. Podle jejich slov se také zabývá názory těch, kteří uvažují jinak. Přímo řekla tedy, že nejsme ignoranti. Ona hovořila za spolkovou vládu. Kromě tedy znaleckých expertíz však existují i právě politická rozhodnutí,
například zda upřednostnit takzvanou kolektivní imunitu v boji proti koroně či nikoliv. No, na tohleto ale Merkelová odpověděla, že tohle nechce riskovat a hlavně dodala, učinila jsem politické rozhodnutí. Čím v podstatě ona i přiznává, že ta politická rozhodnutí prostě jsou u ní na prvním místě. Ale co je velice zajímavý, tak ona ještě k tomu potom jasně dodala, že nevládnou virologové, ale já, a to až do vlastně jejího posledního dne, protože Merkelová se znovu vyjádřila na té tiskové konferenci, že toto je její poslední funkční období, že už znovu nebude kandidovat a v podstatě, že už jako nemá zájem o to být nadále kancléřkou. I když já můžu posluchačům potvrdit, zase vím to z kuloárů, že ono to může velice snadno dopadnout tak, že nakonec ta Merklová stejně znovu zvolená bude. Ale o těchto z těch věcech se budeme bavit až vlastně v době, jak se budou blížit ty volby. Co je ale důležitý a k čemu jsem se chtěl dostat, tak Merklová se nevyjádřila, proč nepozvala virologa Klause Störa, kterého chtěl mít na konferenci hamburský starosta Petr Čentscher. Ten totiž vidí věci mnohem klidněji než sama kancléřka. Z čehož jasně vyplývá, že Merklová si prostě, a to vím i jako právě taky z informací, které se mi dostávají z přímých zdrojů z Bundestagu, tak to vím také a to, že Merklová si prostě odborníky, kteří mají trošičku odlišný pohled nebo odlišný názor, k sobě vůbec nepustí. Ona dokonce dělá to, že když někdo pro ní napíše, dejme tomu nějakou analýzu nebo nějaký vědecký posudek a není to člověk z jejího týmu, tak ona se ani neobtěžuje to otevřít, ona to rovnou vezme a hodí to do koše. Takže toto je politika Angely Merklové. Tak a nám už se blíží 20. hodina. Pavlí, jestli ještě něco máš? No já jenom jsem chtěla ještě říct, že čtu takový dvě zajímavé knížky. Mm-hmm. Jedna se jmenuje Ruce pryč od této knihy od Jan van Helsing. Mm-hmm. A pak ještě čtu Co nesmíte vědět, je to od Michaela Morise. Mm-hmm. A je to velice zajímavé čtení pro lidi, kteří nemají ještě tak nějak tušení, co se vlastně děje. A doporučila bych vám, abyste si tyto knihy zakoupili. Na samozřejmě asi v obchodě je nedostanete, ale možná na internetu. Já jsem je dostala jako dárek od mojí kamarádky z Prahy. A abych vám tak nějak přibližně stihnu to ještě, Zdeňku? Jo, povídej. Jo. Abych tak ještě přibližně řekla, o čem tyto knihy jsou. Takže peníze vládnou světu, kdo však vládne penězům? Malá skupinka privátních bankéřů vládne ze zákulisí světu. Ovládají nadstátní organizace UNO, Světovou banku, Mezinárodní světový fond, manipulují ceny zlata i stříbra, naprogramovali krizi nemovitostí i bankovního sektoru a cíleně řídí svět na pokraj propasti. Již staletým cílem této peněžní elity je vláda nad světem alias nový světový řád. Mm-hmm. Žádná oběť není tak velká, aby jej zastavila. Úplně veřejně plánují, kromě jiného, dle jejich názoru, nutnou redukci obyvatel naší planety. A my jim to ještě zlehčujeme. Michael Morris vysvětluje neobyčejně jednoduchým a srozumitelným stylem fungování bankovního a finančního systému,
jak a proč vzniká inflace a jak se jí dá zabránit. Kromě toho píše jmenovitě o lidech v pozadí, kdo vlastně včetně nejrůznějších politiků a médií řídí náš svět. Takže pochopí-li to někdo z celistvosti, otevřou se mu okamžitě oči. Tak to je asi tak, co jsem chtěla říct k té knížce. Mm-hmm, takže určitě velice zajímavý čtení. Já teďkon stále se prodírám tou knížkou Great Reset COVID-19 od Švába. Já už jsem taky ve středu hovořil o tom, že teďkon vlastně chce spolková, nebo nechce, ona bude zvýhodňovat daňově ty firmy, které nechají lidi doma na home officeu, protože s jedním nebo jedním z těch plánů, řekněme, týhletý přestavby společnosti a ekonomiky je i to, aby co nejvíce lidí pracovalo z domova, a to ne kvůli covidu, ale bez ohledu i na něj. Takže to jenom pro doplnění. Tak, my máme 8:02. Hodině, my si teď dáme 15 minut pauzu. Vážení posluchači, pokud máte nějaké dotazy, tak po 8:45 můžete volat nebo posílat SMSky na telefonní číslo 605 760 791. Já ho ještě jednou zopakuji. 605 760 791. A já se s vámi těším za 15 minut opět naslyšenou. Vážení posluchači, skončila nám pauza. Já se omlouvám, já jsem tady něco špatně překliknul na mixážním pultu. Zdravím Pavlínku. Pavlí, slyšíme se? Ano, slyšíme, tak, jsem tady. Výborně. Takže nyní nastává, vážení posluchači, čas na vaše dotazy. Můžete psát SMS na číslo 605 760 791 nebo volat. Jsme připraveni. A mezi tím, než se nám... tak máme první telefonát. Halo, slyšíme se? Ano, tady paní Irena a no. Pozdravu paní Pavlinku. A já bych řekla, že to, co četla, je opravdu pravda. Přesně tak si lidi to měli uvědomit. A když si to opravdu zjistí, tak to takto je. A já se úplně divím lidem, že oni poslušně nosí ty plynové masky. Já se úplně lidem divím, že oni jdou poslušně na to očkování, protože když ti lidé jdou opravdu na to výtěr a to očkování, tak ty lidi nemohou být dobrým srdcem, ale musí být taky tak zlý, jak je ta Merkelka. Kdyby měli rádi ten svůj svět, tak tohle by nedopustili. Vždyť ani krysa by si tohle nenechala líbit. Já jsem úplně žasla, jak jste to tady prostě říkali, vždyť to je úplně na hrůza. Ta Merkelka, ať si zavře ty dveře, taky ani litost bylo, protože taky jsem se odklonila už od těch Rakušáků, když to dělají. Teď oni si to vlastně vyrobili, ten covid, kde si to dělali v laboratoři, spojili si buňky, které jsou ničitel lidí, a dali to do nosa. Paní Irenko. Roznesli si to prostě tohle, roznášeli v nose a potom lidi onemocněli nevinně. Merkelka, ať si zavře dveře, vezme si sebou toho Babiše, ať si vezme Hamáčka k sobě, ať si veme Topku, Stan, Zelený, Piráty, neziskovky, sluníčkáře, a my ať se osamostatníme. Merkelová je ročník 54 jako Babiš a já jsem taky stejně zažila komunismus, protože mám 5 dětí a tohle, to, co se tu děje, žila si jako královna. Je ročník ještě ode mě míň, ale žila si jako královna za komunistu. A teďkom likviduje koncentráky celou země kouli. Paní Irenko. Proč jste lidé tak hloupí? Paní Irenko, že se necháte zabíjet? Jo,
Paní Jirenko, já vám jenom teď řeknu jednu můj případ, ano. Víte, proč já, když jedu třeba metrem nebo tramvají, nosím tu, řekněme, roušku, já nenosím roušku, já nosím takovej ten, nosím, ale víte, že jsou to lidi na bacily mají v sobě. Ale víte, proč já... Já bych to rád, Jirenko, já bych to rád dopověděl, jestli mě pustíte ke slovu. Já to nosím ne z toho důvodu, že by jsem měl strach o sebe, o svoje zdraví, že bych se nakazil koronou, ale kvůli tomu, když vidím ty starý vystrašený lidi, který jsou vystrašený z těch hororových zpráv, z těch médií, tak já si říkám, nebudu je ještě více stresovat tím, že se mě budou bát, protože nemám tu roušku na puse. Takže z úcty k těmto starým lidem, samozřejmě já to překousnu a tuhle tu věc si na tu pusu natáhnu. Jo, ono samozřejmě... Každý na to má nějaký svůj názor, každý jiný přístup, ale shodneme se určitě na tom, že Angela Merkelová je prostě zlo pro celou Evropu. Hitler, a to není člověk, to je netvor, ona je právě to, co ona říká, ta lidem mutant. Oni tak. Jsou mutanti, oni to vylovili, Bill Gates udělal bakterie, roznášel to v nose a potom ta nemoc opravdu se objevila. Jirenko. A teď ti lidé musí nosit ty roušky, protože musí se chránit od těch lidí, co mají vytěry, tak oni mají v nose tu bakterii a teď tak. Dávají eutanázie, očkování. Je to žalostné a je to litost. Lidi jsou nevěřící Boha, proto takhle postupují a klekají. Krysa, říkám, by si to nenechali. Jirenko, ano, to už jste říkala. Já se jenom zeptám, máte na mě nebo na Pavlínku nějaký dotaz, protože mi tady zase zvoní telefon. Já říkám názory, protože měli to Pavlínky tady, ona chodí ano. V obchodě, dělá. Jestli se nechá očkovat, může skončit na vozíku, anebo smrt. Takže je mi líto. Lidé, věřte v Boha a prosím vás, povstaňte a vyházejte tuto bandu, která nám tady prostě dělá genocidu celého země kole. A muslimi, ti si žijou krásně, nemají žádné takové lence očkování, jaké si pasy, může si jít kam chce, může si dělat, co chce, a jaké si pasy nedostávají, aby si mohli cestovat. Jirenko, já se omlouvám, ale už budeme muset končit. Já budu muset končit, ale se mi nedivte, že mě je líto. Ale lidi, ne, já se vám nedivím, tak vy voláte průběž. Do Německa. Tak. Piráti do Německa. Jirenko, děkujeme za zavolání a, ano, a mějte se, naschledanou. Naschledanou. Tak, tohle byla paní Jirenka. Paní Jirenka je stálou posluchačkou. Já jenom tady mám důležitou poznámku. A to k té knize, jak jsi zmiňovala, Pavlí, kniha Co nesmíte vědět. Tuto knihu naprosto úžasně načetl Vladimír Kapal. Jsou toho dva díly a posluchači ji najdou v archivu Svobodného rádia. Takže velice důležitá zpráva. Tak a my tady máme další telefonát. Dobrý večer. Halo, halo. Dobrý večer. Dobrý. Tady Eva z Moravy. Můžu mluvit? Můžete, povídejte. Dobrý večer, pane Chytro. Zdravím vás a zdravím i vašeho hosta z Rakouska. A nebudete se na mě zlobit, když opravím jednu malou vaši chybičku? Ne, určitě ne, opravte. No, vidím, že jste se přeřekl, když jste říkal o té částce v eurech za ty respirátory, že si to mají lidé viděli 26. Vynásobit. Jo, vidíte to. A potom jsem se chtěla zeptat, protože jak tak sleduju furt tu situaci v naší republice, já začínám být strašně skeptická, že se bojím, že lidi budou furt volit toho Babiša a ty piráty, protože třeba ty naši sousedé, oni nemají internet, oni neznají Svobodný rádio. Oni nic o tom, o čem se bavíme, jakoby neznají. A mě napadlo, jestli by nepomohlo dostat trošku Svobodný rádio do podvědomí,
A proto se vás tu zeptáte, vím, že máte známý, tak jestli nemáte známý mezi právníky. Jestli někdo neuvažoval už třeba podat žalobu na naše ministry, já nevím, třeba na pana Hamáčka, když vykládal, že budou rakve s mrtvými v ulicích, když neuděláme lockdowny a takovéhle věci. Mm-hmm. Protože nevím, zda jste si všiml, že včera bylo na internetu, že pan Blatný vlastně sám prozradil, že ty statistiky nejsou pravdivé, těch úmrtí, mm-hmm. protože bylo napsané na internetu, že pan Blatný řekl, že máme takové vysoké počty úmrtí, protože zahrnují do těch případů, do těch statistik úmrtí na covid i oběti autonehod. Jo, jako někdo, kdo má covid a je úplně v pořádku, nemá, jako je v pohodě, nic mu není, a jede autem, má autonehodu, tak oni ho zahrnují do úmrtí na covid. Mm-hmm. Takže vlastně oni se odkopali. Oni sami vlastně přiznali, že je to lež. Ano. A já jsem se vás chtěla zeptat, jestli prostě nemáte známy mezi právníkama, nebo pan Kapal, jestli by se toho nedalo prostě využít a podat skutečně už žalobu. Prostě na Hamáčka, třeba za šíření poplašných zpráv, když vykládají, jak tady budou tisíce mm-hmm. mrtvých. Nebo já nevím, třeba na Babiše, že za vlastní zradu, když vlastně huntují naši ekonomiku zbytečně. No to je skutečně, jestliže ty statistiky nejsou pravdivý, tak čemu se dělají, že nouzový stavy a nějaký uzávěry. No. Tak to jsem se jenom chtěla zeptat, takový mám jenom dotaz. Do, a já teda vám děkuju za vysílání, já to položím a budu poslouchat vaši odpověď, ano? Tak děkujeme moc za zavolání a zdravíme. Taky, děkuji, zdravím a přeju pěkný večer, taky nashledanou. Nashledanou. Tak, co se týče právě těch žalob, tak jak jsem už uvedl v tom vysílání, tady v Německu například ty žaloby mají u soudu určitou úspěšnost. Já bohužel neznám žádného právníka v České republice, protože jsem hrozně dlouho už právě tady v Německu, takže neznám žádného právníka, který by byl takhle, řekněme, zpřízněný, nebo který by tyhle žaloby tohoto typu mohl podávat, ale určitě by stálo za to, kdyby právě například ti podnikatelé, kteří jsou tím velmi, velmi zasažení, teď myslím ty malí střední podnikatele, kdyby se právě oni rozhodli podávat ty hromadné žaloby, protože právě ty hromadné žaloby tady mají, řekněme, tu úspěšnost. A ty soudy potom ty nařízení ruší. Ale v praxi, co vím, tak to funguje tak, že oni zruší ta nařízení, ale jenom pro ty, co tu žalobu podají. Pavlí, máš k tomu něco ty? No, tak u nás přece taky bylo zažalováno na vládu, prostě hlavní soud uznal za tato vládní opatření uznal za nevhodná a prostě není to správné, co vláda prostě činí, mm-hmm. ale vláda to prakticky jakoby nerespektuje, prostě dělá si podle svého dál. Mm-hmm. A teď jsem, já poslouchám pana Kikla, bývalého ministra vnitra, mm-hmm. a ten říkal v jednom videu, že FPÖ, jako strana svobodných, modří, podají žalobu na vládu. Takže snad se v této oblasti bude něco dít, uvidíme. Mm-hmm. A jinak se tady sepisují různé petice, třeba jmenuje se to Volksbegehren Impffreiheit, to znamená für Impffreiheit, to znamená, že volnost v rozhodnutí kvůli očkování, že aby se člověk mohl rozhodnout, jestli se může očkovat nebo ne. Mm-hmm. A pak tady byly i petice kvůli tomu testování, svobodné testování, jo, nebo ne. Mm-hmm. Takže to je potřeba taky určitý počet hlasů, teda podpisů, takže mm-hmm. jsem taky zvědavá, jak to dopadne, to je do pondělka. Mm-hmm. Tak. Nám tady vypadl jeden hovor telefonní, ale nevadí. Já ještě tady mám jednu věc a to navážu právě na paní, která před chvilkou volala. Ono totiž to spousta lidí žije ještě pořád v takovém tom pocitu, že ten blahobyt, který měli za těch 30 let, teď se bavím o těch lidech, řekněme,
s těmi standardními příjmy prostě o té většině, který se dařilo dobře, když to řeknu zjednodušeně, tak já mám pro ně takovou docela špatnou zprávu a trošku jim srazím jejich iluze. Ono totiž to většina lidí, kteří si přejí zůstat v Evropské unii, tak argumentují tím, že my jsme ekonomicky na Evropské unii navázaní a že Německo je ekonomickým tahounem a tak dále a tak dále. Bohužel Německo se dostává do dostalo do obrovského finančního průšvihu a já jsem se přihlásil na webinář, na seminář přes web doktora Daniela Steltera, což je jeden ekonom. Ten webinář se bude konat v pondělí 8. února v 19 hodin a on tam bude mluvit na téma vaše peníze v nebezpečí, Německo v propadu a co musí následovat. To znamená, že já všechny ty, kteří se celou dobu spoléhali na to, že jedině to napojení ekonomický na Německo nás donekonečna udrží v blahobytu, tak bohužel neudrží a tím, jak se Německo dostalo do obrovského propadu, do recese, tak se s tím svezeme samozřejmě i my. Proto já jsem byl vždycky zastáncem vystoupení z Evropské unie vždycky jim budu a teď se začínají právě pomalu, ale jistě potvrzovat, řekněme, potvrzovat ty obavy, že být jenom závislý na Německu, a to tuším, že je to nějak přes 80% toho exportu, nebyl zrovna, řekněme, nejšťastnější tah. Tak, já potom z toho udělám, z toho webináře nějaký výstup a i když se ekonomickým tématům věnuju velice nerád, to se přiznám, tak já o tom budu mluvit pak v nějakém z dalších vysílání případně. Takže to je jenom k tomuhle tomu. Tak, máme tady další telefonát, volá... Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Iva z Moravy. Dobrý večer. Moc vás zdravím, Zdeňko a Pavlínko. A strašně ráda vás poslouchám. A chtěla bych se vás zeptat na váš názor. Internetem jsem dostala takový vzorový dopis, který by měl být odeslán teďka 26. ledna všem parlamentním stranám. Je to dopis právně ošetřený, takže sestavoval to právník a je to dopis zaměřený na takový protest proti vakcinaci, proti lockdownu, proti omezování osobní svobody a s tím, že by to mělo být účinnější než podpis třeba nějaké petice, která je zaslána elektronicky, že když přijdou těm parlamentním stranám tuny dopisů, které mají být právě odeslány toho 26., že by to mohlo být účinnější. Tak jsem se vás chtěla zeptat, jestli o něčem takovém nevíte a jaký je váš na to názor, jestli to může mít nějaký efekt. Mm-hmm. Děkuju moc a budu vás poslouchat. Tak také moc děkujeme a já na tohleto velice rád odpovím. Já jsem teď asi paní Ivu omylem vytípnul, tak se omlouvám. Já na tohleto velice rád odpovím. Určitě já jsem zastáncem jakýkoliv takovýhle iniciativy. Co se týče toho dopisu, tak i ty
mají svoji vlastní váhu. Já nemůžu říct nebo posoudit, jestli vyšší nebo nižší než petice, ale určitě svoji váhu mají a jak říkám, já rozhodně takovéto aktivity podporuju. Jinak, jestli bych mohl poprosit, tak protože já nevím přesně, o jaký typ dopisu se jedná, jestli byste mi ho mohla poslat na e-mail studioberlinsvobodneradio@gmail.com. To ještě jednou zopakuji, studioberlinsvobodneradio@gmail.com. A já bych si ten dopis rád přečetl. Takže já moc krát děkuji a také ještě jednou moc zdravíme. Nebo zdravím. Pavlíc, máš k tomu ty něco? No to je to, o čem jsem mluvila, to je ve formě podpisů, můžeme jít na městský úřad a tam právě to můžeme podepsat, že jsme proti tady té nedobrovolné vakcinaci, že prostě se lidi můžou rozhodnout, jestli se nechají očkovat nebo ne, a to sami s těma testama. Takže ta akce je podložena právnicky. Jako toto zařídil jeden právník a je to právnicky podložené, takže by to mohlo fungovat. Ale říkám, je potřeba, teďko nevím, říkali nad 100 000 hlasů nebo nad 300 000 hlasů, teď přesně nevím. Někde jsem četla 100 000, ale někde jsem četla 300 000, tak teďko přesně nevím, jak to je teďko. Jo, ale musí být určitý počet podpisů a to je potom směrodatný, že o tom vláda bude jednat. Tak asi, ano. To jsem chtěla k tomu. Ano. No, tak výborně. Podíváme se, jestli tady nemáme nějaký SMSky, protože na ty jsem úplně zapomněl. Nevidím tady nic. Takže samozřejmě, vážení posluchači, můžete psát, můžete volat. Číslo je 605 760 791. Pokud by vás zajímalo, co se děje v Rakousku nebo v Německu, protože to má samozřejmě na Českou republiku nebo na dění v České republice, na českou politickou scénu ohromný vliv, tak samozřejmě můžete. Tak, jinak... Chtěla říct něco k té škole, k té distanční výuce. Ano. Že prostě v tom vidím velký problém v tom, že děti se opravdu od té doby, co ta distanční výuka začala, se poměrně zhoršily ve známkách. Jako opravdu někdy až o 2 stupně, takže jako tady je prostě známka toho, že ta distanční výuka je k ničemu. Jo? Že prostě měly by ty děti zase poslat do té školy, protože doma učení, jak se říká, je mučení. Škola je prostě škola, to je můj názor. To ano. Jsem chtěla říct, že tak, tohle to opravdu správný. Tady, jo, já ti potom na to taky zareaguju, ale teď tu máme další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se, tady Zdeněk z Čech. Zdravím. Chtěl jsem se zeptat, jak to vypadá lockdown a přistěhovalci? Jak se to tam ošetřuje? Na to vám velice rád odpovím. Ten lockdown musí všichni dodržovat, ti, co jsou tady v Německu, stejně. Ale bez ohledu na ten lockdown, tak se sem samozřejmě do Německa přijímají noví a noví imigranti. A v minulém roce, kdy vlastně to byl taky rok těch lockdownů, tak v minulém roce sem bylo přiveženo do Německa něco přes 100 tisíc migrantů. Takže děkuju, že se na to ptáte, protože korona, nekorona, ta prostě v otázce té migrace vůbec nehraje žádnou roli. A ještě... To přece není možné to takhle pouzavírat.
Oni všichni nemají bydlení, všichni nejsou možný separovat, když to je strašné množství lidí. Je a jako co se ty... Jak to dodržujou oni, jak se to kontroluje, jak, nevím, no. Mm-hmm. Tak když to vezmu všeobecně, tak tady se, tak tady teďkon jsem zaznamenal například v Berlíně vyšší počet přímo policistů na, řekněme, stanicích vlakových, autobusových. Prostě jsou, je to vidět, je to znát a ty kontroly, ty probíhají dokonce samozřejmě hlavně, jak je zvykem, na udání, když třeba někdo prostě otevře ten svůj obchod nebo já nevím, tu svoji živnost i přes ten zákaz, tak samozřejmě to se kontroluje taky. A co se týče migrantů, tak teďkon nejsou nějaké jako informace o tom, že oni by to zrovna nějakým způsobem nedodržovali, ty nařízení, ale zase statistika například kriminality za minulej rok, co se týče tedy těch žadatelů o azyl, jak se jim tady mediálně říká, tak ta jako oproti tomu předchozímu roku, i když byly lockdowny, tak o moc neklesla. Jo, takže z tohohle toho hlediska to zase na ně až takový vliv nemá. Aha. Tak jo, děkuji za zavolání. Jo, my děkujeme mějte za zavolání. Se. Já to vás poslouchám. Děkujeme, mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou. Tak a... Joj. Tak, máš k tomu, Pavlí, ty nějakou poznámku, jak to vypadá třeba s migrací a s migrantama v Rakousku? Tak tady taky přijímali zase nějaké migranty, několik tisíc přijímali opět a jak říkáš, tady zase se mluví o tom, že díky těm lockdownům tady ta kriminalita trošku jakoby klesla, no, takže vlastně to trošku jako klesla. Není tolik kriminality, jako když nebyly lockdowny. Takže bych řekla, že tady v tom, to je jediný pozitivní. No a jinak tady taky musí dodržovat všichni ten lockdown, jo. A jinak, co se týče toho lockdownu, jsem chtěla ještě podotknout. Musela jsem se dneska smát, byla jsem u doktora, pak když jsem se vracela, jsem se setkala s kamarádkou a šli jsme do takového, to je papínství z Hradka, které je smíšené zboží, mají samozřejmě zavřeno. Mm-hmm. A my jsme koukali do té výlohy, protože kamarádka si chtěla koupit kalendář. A... Mm-hmm. No a najednou se otevřou dveře a pán nás vstupnul do obchodu. No, taky takový lidi jsou. Tak, my tady máme další pap... No, takže a pak ještě jeden butik nás stucnul dovnitř, takže... Dobrý večer, mohu volit? Jo, my tady máme... Vydržte chvilinku na telefonu. Ne, už může, paní, už může. Jo, už může, no. Tak, můžete jo. Mluvit. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Chytro, zdravím vás, zdravím paní Pavlu. Tady je posluchačka z Polabí. Jednak jsem vám chtěla říct, že jsem moc ráda, že máte ten svůj pořad. Já jsem vás dělala na setkání Svobodného rádia. Máte moje strašné sympatie, protože jednak je vidět, že věcem rozumíte a hlavně obdivu tu vaši trpělivost a takovou tu mravenčí píli, s kterou všechno tam jakoby takhle sledujete a všechno nám řeknete, takže za to děkuju moc krát. Děkuju. A chtěla jsem se zeptat, teď jsem na Facebooku viděla, že Slovensko už má podmíněn nějakým očkováním dokonce i zaměstnání. Chtěla jsem se zeptat, jestli je tohleto podmíněno i v Německu, jak to tam s tím vypadá. Jestli jako opravdu člověk jako může do práce jenom s očkováním nebo s nějakým testem a jak to tam vůbec, pokud to tam takhle je, tak jestli tam ty Němci jakoby snáší, jestli to nechají líbit nebo ne. Mm-hmm. Já vám na tohleto velice rád odpovím a děkuji vám za tenhle ten dotaz, protože tady tím, že těch vakcín je obrovský nedostatek, tak zatím zaměstnavatelé nepožadují od zaměst,
zaměstnanců, aby byli teď hned očkováni, to ne, ale samozřejmě už jsou tady případy i mediálně zveřejněný, jako například případ toho zubaře, o kterém já jsem mluvil tuším minulý nebo předminulý týden, jo, že oni je jako dopředu už dneska ty zaměstnance v podstatě až nutí do toho očkování a samozřejmě tím podmiňují to, že zůstanou dál u nich zaměstnáni. Horší ale to mají ti zaměstnanci, kteří jsou zaměstnáni jenom na dobu určitou, protože i když to očkování v uvozovkách není povinné, tak ty firmy, spousta firm přeci jenom toto vyžaduje a do budoucna. A samozřejmě ty lidi, kteří se tomu nebudou chtít nebo nechtějí podřídit, a už znám osobně pár lidí, kteří dostali dopis nebo e-mail od zaměstnavatele s dotazem, zdali se nechají nebo nenechají očkovat, no tak samozřejmě pak jim nebude prodloužena ta pracovní smlouva, jo, a to je ještě horší případ, bych řekl, než u lidí, kteří mají smlouvu na dobu neurčitou, protože ty aspoň mají nějakou šanci potom uspět u soudu, ale ti lidé, kterým prostě ta smlouva skončí, tak jim nebude prodloužena a jako s tím zaměstnáním to potom budou mít těžší, no, takže to je tak ve zkratce, ve stručnosti, co vám na to můžu zatím odpovědět. Dobře, děkuju. A je nějaká opora v Německu v zákoně, že ty lidi uspějí? Je tam možnost vůbec, má to vůbec cenu? No. Nebo jakým způsobem se zachovat v případě, že by prostě to potkalo kohokoliv, že na Slovensku, v Čechách, v Německu? Ono je... Co by člověk měl dělat? Mm-hmm. No. Ono je nejlepší. Ono je nejlepší tohleto vždycky pořádně zmedializovat, protože oni se toho potom rádi chytnou vlastně právníci nebo odborníci i z těch, řekněme, ne mediálních, ale z těch odborných kruhů, a ti potom podávají žaloby a všechno se to mediálně vlastně protírá. A v ten moment už ta firma nebo ten daný zaměstnavatel je vlastně, se stává, že jo, bodem debaty a hodně velký kritiky. Takže tohleto je taková nejlepší cesta. Prostě to zmedializovat. Přes někoho teda, kdo zmedializován bude, protože ta jedna a tyhle ty věci, no, ty to asi určitě medializovat nebudou. Určitě ne, no. Takže se najít někde něco. Tak ono nejde ani o ty média, jo. Oni ty média se toho chytnou potom některý i sami, ale spíš jde o to, aby si toho všimli, řekněme, ty odborníci, kteří se staví proti těmhle těm postupům. Aha. A když ti pak podají právě tu žalobu, tak potom už se to samozřejmě mediálně rozmázne a jako je tam velká šance prostě takhle proti tomu bojovat, no, protože co si budeme říkat, ty média, to je obrovská zbraň, která je používaná proti lidem teďkon. V těch posledních letech. A nikdo nechce mít negativní reklamu. Jo? Tak, přesně. Dobře, tak. Dobře. Hmm. Tak děkuju moc. Mějte se hezky, přeji hodně úspěchů a moc hezky jste rozdělil ten svůj pořad. Děkuju vám a vydržte. Tak děkuju. A paní Pavlínku zdravím taky. Tak děkujeme. Naschledanou. Tak Pavlí, chceš se k tomu vyjádřit nebo vemem další hovor? Vem další hovor. Dobrý. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Frajmanová, můžu hovořit? Dobrý den, a dobrý večer, ano, můžete. Tak zdravím vás oba a chtěla jsem se zeptat, četla jsem, že hodně zdravotníků i lékařů, zdravotních sester
v Německu odmítlo očkování. Mm-hmm. A není tam třeba, to by mohlo být takový precedens nějaký, nebo protože vyhodit nebo propustit zdravotní personál v dnešní době by se asi těžko někdo dovolil, pokud by to bylo těch zdravotníků hodně. Takže to by mohlo být takový nějaký začátek toho všeho, že? Ti zdravotníci si myslím, že tam určitě by jim hromadné propouštění rozhodně nehrozilo. Ano. Ano, máte naprosto pravdu, protože tady je spousta zdravotního personálu ze zahraničí. A ono už jenom vlastně tyhle ty lockdowny, ty počty těch zaměstnanců v tom zdravotnictví snížily, protože spousta zdravotních sester například má doma děti a teď, když jsou zavřený školy, tak s nima musí zůstávat doma a tak dále. Takže ten nedostatek toho zdravotního personálu je citelný a skutečně naprosto s váma souhlasím. Skutečně, pokud by došlo k nějakému nátlaku nebo k nějakému, řekněme, nucenému propouštění, tak tady by potom v tom Německu to zdravotnictví skolabovalo úplně. No právě, tak si jako myslím, že kdyby to začalo u těch zdravotníků, to není jenom v Německu, ale i tady u nás, konkrétně třeba tady v našem Moravskoslezském kraji si hejtman stěžoval a říkal, že se diví, že tolik zdravotníků, tolik lékařů se nechce zdravotního personálu očkovat, ano. Takže u těch, kdyby to začalo právě u těch zdravotníků, takže to by mělo tak bylo velký impuls, jo? Protože ty by si nikdo nedovolil propustit ve velkém počtu, že? Ano, je to přesně tak, no. A skutečně tohle by byl, jak jste, tuším, že jste říkala, velký precedens. Ale jako já pochybuju, že by si zrovna tohle to někdo dovolil. No ano, tak jako právě si myslím, že by ti zdravotníci ukázali nějak, jak bych řekla, tu cestu, jo, že by viděli lidé, že je nikdo nepropustil, nebo tak nějak, tak jsem to asi myslela, ano, že by třeba z lidí neměli strach, nebo by mohli říct, no tak vy mě propouštíte a tam zdravotníci se nechcou očkovat a nikdo je nepropustil a tak dále, jo. Ano. Takže tak asi jako tak. Jsem to myslela, no tak nevím, jak se to všechno bude vyvíjet, no. Já to tady sleduju tu situaci, co se týče právě toho zdravotnictví, takže a ten vývoj hlavně, takže já se k tomuhle z tomu určitě potom ještě vrátím, protože ono přeci jenom i ti zdravotníci jsou lidé a potom, co se teďkon vlastně mediálně provalilo, že spousta lidí, řekněme, má ty vedlejší reakce nebo nežádoucí reakce na ty vakcíny, tak prostě v těch lidí to vyvolává že jo, určitý obavy a strach, takže... Ano. Známá třeba pracuje v sociálních službách v seniorském penzionu a říkala, že pokud by byl nátlak na ní, tak okamžitě dává výpověď, jako končí tam. Takže nevím, no, tak uvidíme, jak to všechno bude vyvíjet, no. Tak, uvidíme. Dobře. Takže nashledanou a děkuji za hezký pořad. A my děkujeme moc krát za zavolání. Pěkný a hlavně, večer. A hlavně zdraví, hodně, ať na vás neskočí žádný určitě. COVID. Děkujeme. Tak jo, naslyšenou. Tak, takže to byl moc milý telefonát. Tak máme tady SMS a máme tady další hovor teda dneska. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Zdeňku, tady Petr Kravaře. Ahoj, je, zdravím tě. Petře, zdravím. Zdravím i paní Pavlinku. Poslouchám vám, na poslední chvíli jsem se teda dovolal, máte tam fofer dneska. No. Já bych vám teda chtěl, je to tvůj druhý pořad, pokud si dobře vzpomínám, v pořadí a děláte to velmi dobře a děláte velmi záslužnou práci. Jo, tak děkuji. Události posledních týdnů a měsíců mě donutili
trochu víc sledovat to, co se děje a trochu víc se zajímat o to, co se vlastně vůbec děje. A můžu říct, že jsem naprosto v šoku a zjišťuju, že nejenom já, jako, no, že těch lidí asi, co začínají procitat, je víc a víc a doufám, že ta tendence bude jenom narůstat a že se teda nestane to, že by se nestačili probudit v tu správnou chvíli. Myslím si, že jsme na prahu velkých změn, obrovských změn, které se dotknou každého z nás, ať už to chce nebo nechce vidět. Ano. Bohužel ti, co to nebudou chtít vidět, ti budou velmi překvapeni. A ti, co to už vidí dnes, tak bych jenom požádal, je potřeba něco pro to opravdu už udělat. Ať už jenom komentáři na Facebooku, asi úplně vycházet do ulic a něco pro to dělat aktivně, každý podle svých možností, ale je potřeba o tom diskutovat, hodně diskutovat, probírat to s přáteli a nenechat se úplně zatlačit tam, kam by ten mainstream nás chtěl mít. Vidíme dneska, jak dopadly volby v Americe. Ano. Je to obrovská zpráva do celého světa, je to obrovský impuls a obrovské změny, které se budou dít, ať už si to někdo připouští nebo ne. K tomu tématu koronaviru, který si teď tady teda za celý večer probíral hlavně, tak chtěl bych vidět jednu věc, jak se díváte na to. Napadla mi taková myšlenka, jak asi myslíte, že bude, jak bude přemýšlet ta vládnoucí garnitura, ta mocenská síla v případě, že máme tady už lidé, kteří tím nakažením jakoby prošli a vlastně vytvořili si i přirozené vlastně protilátky, jo, které teda lze testovat a lze je prokázat v krvi. Jak si myslíte teda, že by mělo postupovat ten člověk v případě, že teda se nechce nechat očkovat, protože má prokazatelně přirozené protilátky? Děkuji, budu vás poslouchat nadále v přímém přenosu. Hezký večer. Díky, hezký večer, Petře, díky za zavolání. Zdeňku, můžeš prosím tě říct ještě jednou to telefonní číslo, moje kamarádka chce to telefonní číslo, můžeš jí ho říct? Jo, je to 605 760 791, ale máme už jenom 3 minutky do konce, takže já jenom v rychlosti zareaguju. To je právě otázka, politici postaví, řekněme, k těm lidem, kteří už prošli tou kolektivní imunizací, protože samozřejmě, jak jsem zmiňoval, tak třeba paní Merkelová řekla, že o kolektivní imunizaci nechce slyšet ani slovo, že to nebude riskovat. Jo? Takže toť otázka, ale je to výborná otázka, která by měla být směrována na politiky, protože v podstatě tam už potom padá to vůbec to očkování a vůbec smysl toho očkování. Tak, Pavlí, jestli ještě ty něco máš, protože už budeme muset za chvilinku končit, blíží se nám to ke konci, tak ať se ještě dostaneš ke slovu. No, co jsem ještě, no, teď jsem to už úplně zapomněla. Tak já mám tady ještě probírali toho najednou tolik, že jsem, co jsem chtěla říct, tak se furt mluvilo, už jsem to zapomněla. Jo, tak já mám tady ještě jednu SMS-ku, ať se aspoň k jedné zprávě dostanem. Dobrý den, vážený pane Chytro, myslíte, že bude umožněno, respektive schváleno očkování včera vakcínou od AstraZeneca s možností si ji námi občany vybrat? Přijde mi jako menší zlo než od Pfizeru. Děkuji a držím palce vašemu počínání. Roman, Severní Čechy. Tak co se týče těch vakcín, tak já k tomu jenom doplním, že zřejmě bude, protože na tom evropském summitu se jednalo i o tom, že by měla být snad zpřístupněná ruská vakcína od Sputniku. Ne snad, ale že by měla dostat taky od toho evropského, teď mi to vypadlo,
No, od toho úřadu zdravotnického evropského povolení. Tak. Takže na ten výběr by mělo být, ale jak tady už dneska v pořadu zaznělo, tohleto by spíš měl doporučovat, jaký druh vakcíny potom ten daný lékař, který toho svého pacienta zná, ten jeho zdravotní stav úplně nejlépe. Tak, a teď ti dám, Pavlí, úplně poslední slovo. Co ti mám teď? Teď jsem... Zdeňku, na co se mě ptáš teďko? Teď jsem tak poslouchala, jo. Hele, teď už nic, teď už se jenom asi rozloučíme, teď už se rozloučíme pomalu s posluchači. Teď už se rozloučíme s posluchači, protože se nám čas naplnil, ale určitě jsme se neslyšeli naposledy, takže vážení a milí posluchači, já vám přeji všem krásnou dobrou noc a ve středu se budu s vámi u zpráv těšit na slyšenou. Dobrou noc všem. Tak jo, ve středu, jak jsem říkal, budou zprávy a potom v pátek tedy další pořád s hostem. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer. Dobrý večer.